Děti mé rozmilé, máme tady zajímavé svářečky. Jedna je plazma, to je teda... To tato, tu zapomeňte, ta ve videu nebude, protože to je pána a to ani točit nechci, protože to je prostě Čína. A kdo ví, co s tím bude. Ale zajímavé jsou tyhle ty tři svářečky. Jsou to alfajnky, dvoustovky, doufám. A jsou to vyřazenky z nějaké prostě vyřazovačky z nějaké fabriky, takže už jsou prostě odepsaný, zlikvidovaný a měly skončit na šroťáku. Pan sledovatel, který určitě nechce být tím jmenován, byl tady pracovně ve městě a volá mě, že má pro mě prostě svářečky, zadarmo, jestli je chci, říkám, co to je, říkal Alfine, to já už jsem jako tak zbystřil, říkám, tak to asi jo, i kdyby to bylo prostě na díly a nepodařili se opravit, tak si je vemu. Myslel jsem si, že to budou 150, tohle to jsou ale třífázovky, jo, dvou nebo třífázovky, teď nevím, kolik tam je použito fází. A je to 2 kilo, takže jsem se nemýlil a mělo by to být 3 fáz, jo. Takže to je rozdíl oproti těm jednofázovým. Tohle je třífázová, má mnohem větší zatěžovatel. Vůbec nevím, v jakém jsou stavu. Ještě mám v autě nějaký kabely. Budou to asi dálkový ovládání k těm svářečkám. A nevím, co tam všechno je mezi tím, jo? No ale tak bez nějakých dalších keců se vrhneme na prvního pacienta. Takže představujeme svářečky z doby minulé. Tak máme dokonce dekápku. To asi byla drahá zváračka. Víš, to je dlouho, dlouho, dekápku. A co si o tom můžeme říct? Že ten čelní panel je jako fakt jako nepřehledný, protože Alpha In zvolila takovouhle šílenost. Což já doteď jako nepochopím, ale asi si to pak taky uvědomili, když už to je jinak. Totiž v těch modrých kolečkách jsou napsané hodnoty, jo? Takže tady možná s trochou představivostí tam uvidíte nějaké číslo a já tam vidím 50 a tady vidím 100 nahoře. Jo? A do toho je vlastně ještě vepsaný logo, takže ten, kdo vymýšlel tyhle ty samolepky v Alfě. Já nevím, jak je to stará svářečka, asi 20 let, před 20 lety. Každý jsme nějak začínal. Jako. Je to ale vtipný, jo? Když se na to podívá člověk s odstupem času, tak jako, tyjo, to je hustěrna, no. No a jdem se teda podívat dovnitř, no, jak to tam vypadá. Jak ještě se teda zastavíme u toho štítku, takže znovu opakuju, že to je 200. Třífázová VZ na 5 na prázdno 65 V, 100% zatížení 130 A. Jo, takže tady už se dostáváme na nějaký krásný 315 trvale. Je to prostě dělník. Jo. Jištění 10 A, díky tomu, že máme tři fáze, tak se ten proud rozdělí a můžeme mít nižší jištění, takže to nevyhazuje jističe. A jdeme na ní. Je tam nějaká naděje, že by to mohlo fungovat, jako jo. Minimálně je třeba jedna. Uvidíme. Ale jsou to jedny z těch poctivějších, jo. Tam jsou ještě ty nečínské desky. Pokud nebudou vyloženě vylítaný nějaký kondenzátory, tak by to mělo být v pohodě. Zajímavý. Vypadá to celkem dobře. Ajajaj, aj, aj. Tak už beru zpět, že to budou vyřazenky. Tady je. Tady je nějaký rezistor spálený, tohle je obvod spíraného zdroje.
Relátka. Vlastně to je ta výkonová deska celá, no. Mohli bychom zjistit hodnotu rezistoru podle jiné svářečky. Fan 1, fan 2, to nebudu ani zapínat. To nepojede. To určitě nepojede. Problém je, že je blown up. Problém je, že je blown up a já nezjistím prostě hodnotu, no. Pojďme se podívat do druhé. Ale budeme pokračovat na této. Že trošičku změna tady bude, jo. Rozdělal jsem všechny tři mašiny. A tahle ta první, ta vypadá asi zhruba v nejlepším stavu. Jo, jinak to je brutální. Jinak to je masacké, hoši a děvčata. Tady jsou spálené cesty, tady chybí dioda, tady je spálený taky spínaný zdroj. A ještě někde jsem tady něco viděl. No a ta třetí, ta je úplně v prd. Že tam má čelní panel demontovaný. A už je vybrakovaná a taky tam je prostě spousta. Už jo, tohle to je největší. Prasečina, jo, tady jsou. Ta je hustá, no. Tady se někdo pokoušel prostě propajovat spoje, takže evidentně nevěděl, co dělá. Jo. A na tom se asi někdo učil, jo. Takže jediná, která vypadá, že by mohla být oživena, je tato. A pokusím se prostě dát do toho vše. Uvidíme, jak to dopadne, no. Nejdřív půjdu měřit teda takový ty základní věci, to znamená tranzistory a ty diody, jestli jsou v pořádku. Pak bych z jedné vybral tuhle tu desku, protože ta se mi nelíbí, jak je to opravený. Takže tu bych vyměnil, změřím dvojité diody, to můžu udělat hned. No ale největší prdel bude dát dokupit ten spínaný zdroj, no. Ten jako nevím. Jestli se mě nějak zadaří. Protože neznám hodnoty těch součástek. Ten spálený rezistor, to by měl být nějaký ohmový rezistor, takže ten funguje asi jako bočník. Nebo jako fusible, jako pojistkový. Nevím, hoši, nevím, nevím. Tak, tady ta dioda je dobrá. Tady ta dioda je dobrá. No, co dál bychom mohli změřit? Mohli bychom změřit no, není to gréták, ale usměrňovač. Ten tady mám, novej, to není problém. Das ist nicht problém. Dioda, dioda. Dvě diody. Dioda. Ten by mohl být v pořádku. Ten by mohl být v pořádku. Jo. Jo, tam je nějaký kondenzátor. Aha, já si myslím, že můstek by mohl být v pohodě. Deska vypadá netknutě. Kromě tohohle, což nevím, co je. To bude nějaká filtrace anebo nějaký násobič napětí. Ale nevím, proč by tam měl být násobič napětí. U třifázové si myslím, že ne. To bude nějaká filtrace asi. Jsou tam nějaký rezistory 27 ohmový.
Kondíky, tamhle je Transil. A tady to vypadá, že tu někdo zasahoval. Proč pak tady je přerušená cesta? A už jsem naštvaný. Proč by tady měla být přerušená cesta, když tady není přerušená? To jde do předního panelu. A jej. A jej. A tady vidíte čas, teda, no, datum. Takže rok je to 2000, no. Proč tam někdo proškráb cestu? Proč tady je vyfrézovaná cesta? Prdele. Proč to někdo dělá? Takovýhle věci. Ta je v pohodě. Ta je v pohodě. Co tranzistory? Jak tady jsou vůbec? To vypadá dobře, ale nebude fungovat ten spínaný zdroj. Proč tady někdo, ty vole, odškráb cestu, mě řekněte? Proč? Proč to udělal? Chtěl to zmršit, tu svářečku, aby si ji mohl nechat? Nebo proč? Nerozumím. To je jediné, co mě napadá, že to někdo chtěl sabotovat tu svářečku, aby mu zůstala. Napište mě do komentáře, co si o tom myslíte, o tomhle. Protože mě to nějak nedává smysl, proč by někdo v tomto místě, což jde vlastně na konektor na čelní panel, tady do tohoto místa, proč by někdo uškráb cestu? Nedává mi to logiku. To nemá logiku! A tady je špatný spínaný zdroj, tak se jdeme na to podívat, no. Měli bychom mít dostatek náhradních dílů. No, takže takhle jsem si rozkreslil součástky. Mám tady na porovnání druhou desku. Ještě třetí. A nějak to postupně dávám dokupy. Tenhle ten spálený rezistor jsem identifikoval jako jednoohmový, to už jsem říkal. Pak tady ještě musím zjistit hodnotu toho tranzistoru, protože to bude pravděpodobně MOSFET, IRFB E30, pokud to bude stejně jako u Alfy na 150. Vod pro spíjaný zdroje, ten je potřeba vyměnit. Je to UC3845 a pak tady je dioda, nevím jaká. Většinou to bývá nějaký z Enerky 20 V a tady si nejsem jistý, protože jich tady je nějak málo. Těch diod tady je jenom jedna v tom minimalfu. Takže nevím, co to je za diodu. No a trošku jsem se zděsil tohoto, ale naštěstí. Bál jsem se, že to je IGBT modul, ale to je jenom chladič pro tranzistory. Nebo jako respektive heat spreader, jak bych to nazval, heat spreader. Je to tam nějak velice dobře přilepené. Ne-li zapečené, tak to nebudu trápit, abych si nezničil tranzistory nebo něco, jestli jsou dobrý. Protože můžeme v budoucnu potřebovat. No, ale co můžu udělat? Tady ta deska. Ta je KOčko, takže tady můžu zjistit hodnotu toho tranzistoru. Řekněme destrukčním systémem. A je to, co pak to je, tyjo. P4NA10, co pak to je začtý, fogoš. Jdu zjišťovat. Je to hustý.
Ale tady je odpařená cesta. Transistor je v háji samozřejmě. U té druhé svářečky taky. Když bych vám to přiblížil, nepřiblížím, vidíte ty dvě nohy, jak tam je to napálené místo, tak to šlehlo mezi nohama. Tady ten je asi přerušený. Teď ten ukazuje, že tam je nějaký odpor akorát. No a tady se odpařila cestička. Tady u té desky cestička je. A u té třetí, tam jsem přečet, tam je teda ale přepájený odpor a je tam jako už taky měněný, jedna R0. To mě povídá břicho. No, jediný co nevím, je hodnota té diody. Co to je, jestli to je usměrňovací 4148 nebo jestli to je nějaká zenerka 20V. Já teoreticky můžu vyndat 3 a budu doufat, že jedna bude dobrá a dokážu ji změřit. Ale to je všechno ve hvězdách. No a tady už teda, jak to šlo do šlusu, nějakým způsobem. To jsou 12V relatel. Tady to už je očuzený, tam šel prout přes něj, velký. Nebo natáhlo oblouk, tak tohle vyměním ještě. Tyhle ty rezistory, myslíte, že to budou soft starten? Myslíte, že to budou soft starten rezistory, tady jsou teda smahlí, jo, kdyby něco. A hodnotu, to nevím, tady když tak zjistím. Ale průběžně, 3K9, to nejsou soft startovi, nebo možná jsou 3K9. No a většinou ten oheň koukejte, že to šlehne až pod trafičko, tyjo, se já nebudu muset, ale tady to vypadá dobrý. Tady je teda upálená cesta, tu nahradím. Tady je druhá cesta, která vede k tomu rezistoru. Ten rezistor je dead, tady ten druhý vypadá, že je taky dead. Tenhle tam je. Tady je taky. Kilo ohm, jo. Tady je 22. To je v pořádku. Tady je 22. A tady by mělo být 4 něco. 4,7. Ty vole, se klepou pracky už. Jo. 470 by to mohlo být. No něco tak, jo. UCčko musí pryč. A tyhle ty dva rezistory jsou v čudu. Nahradit cestu, nahradit rezistor. Zenerka nebo něco. Něco tajného, co nevíme, co je. Vypadá, že v pořádku. Ale nevěří mi. Relátko jsem nahradil a MOSFET je dead, to už jsme si řekli. Ano, zatleskejte Bradmanu Tomovi a navštívte jeho kanál, protože ten mi daroval tyto kleště na odpajování SMDčkových součástí. Tak, a co tenhle, stovečka, co to je 100 ohmů? Ne, nepamatuju si čísla. Stovečka, 10 ohmů, jo? Doufám, že jo. Stovečka, tady je taky ruplej. Já ho ještě zkusím změřit tam u té třetí svářečky. To
To je Ončo, milá Tončo. Jedna R0. Kurňáč jsem si ty vole tady štrejchnul. Jedna R0. Jsem přehlítá na tu 224, tady tu jsem přehlít. Trošku křivě. To nevadí. To vůbec nevadí. UC3845 tady mám. Ale to si nechám na příště. To je vše. Pro začátek, ještě si to radši jednou zkontroluji. Takže tenhle je už jasně. Tady je nějakých těch 10 ohmů, jasně. Tady je 22. Tady mám nuličku. Kolik je 102? Vůbec nevím, to bude právě 100 ohmů, ne? 102. Pojď. 102 bude kiloohm. To bude kiloohm. Se to možná ještě naučím, uši. To je kiloohm. Tady je co? Tady je naprosto nevím. Každopádně to vypadá v pořádku teď už. No, teďka jsem tady měl docela problém s orientací toho čipu. Takže tady hledám desky, mám tady jednu z Alfina 150 a vím, že tohle by měla být Zenerka 20 V a podle zapojení toho původního u toho Alfina by ten čip měl být orientovaný takhle. Kontroloval jsem to snad pětkrát. Tady to jde na kapacitor. Na kondík, tady by mělo být 224 a je to 224 podle mě, ne? A třetí pin jde mezi 224, 273. Takže tenhle ten jde mezi 224. Nepřečtu a kondenzátor. Mělo by to být správně. A tenhle pin je tady neosazený. Bůh ví proč. Je osazený, hele. Jsem to tam neviděl. Takže to jde tady na kondenzátor a 223, jo. Takže tady je zase otočený, takže takhle je. Tady si to pro jistotu ještě čárnu. A na těch ostatních Alfinech, co jsou rozbitý, tak tam ten čip je bez označení. Jo. Sice má na sobě popis, ale nemá tuhle tu čárku pro orientaci čipu. Ani u toho původního to není. No, nevidím, tam ani ťupka, značka, nic tam není prostě. Jo. Takže jsem se u tohohle docela teďka zasek a myslím si, že už to mám správně.
got a lot of things that came in today. Some of them came in locally and others came by mail. Let's go over them quickly and we'll start working on one of them. The first one is an iPad motherboard. Right here. I do not know what's wrong with this motherboard because customer did not include a mailing form. He just included a return label and he included this envelope here. There's something inside, I do not know what this is. So I'm gonna put this on the side. Tak, MOSFET a pak se půjdeme dál, ty vás zase orientace MOSFETu. Chladičem k UCčku, takže takhle. To je starý, jenom si ho tam našmaním, abych to zase nemusel volat hledat, jo? Data recovery. Tak jo. It will not open at all. I have 5 different computers and it's not ready. Tak, já si to otočím, to už nebudu natáčet. No a teď mě řekněte, co si o tomhle myslíte. Napište mi do komentáře, co si myslíte o tomhle proškrábnutým spoji. Já si myslím, že to bylo tak, že tohle musel udělat člověk znalej. Protože proč by tady byla prorypnutá cesta? Tože, když se podívám na tu druhou desku, tak tam ta cesta normálně je. Takže nemyslím si, že by to bylo přerušení kvůli nějaké funkci, ale kvůli tomu, aby ta svázečka prakticky nešla. A třeba si to chtěl někdo nechat a pak si to doma opravit. To si myslím já. Takže proč, jo, proč by to tak bylo? No, myslím si, že to mám jako připravený na nějaké aspoň na zapnutí, no. Takže ještě se tady trošku do toho zahledím a asi to půjdu zkusit. Tak, buď bude výbuch. Počkej. Zkrat. Ale spínaný zdroj funguje. Ale je tam zkrat na výstupu. Nebo na tranzistorech. Určitě. Hřejou se rezistory. Ale spínaný zdroj je opravený, no. Kruci. Zajímavý. Hele, tohle je modul v uvozovkách. Takhle vypadá třeba IGBT modul, akorát, že je menší a je to zapouzdřený, jo. Tohle je takový předchůdce IGBT modulu. A já jsem ho demontoval z té původní, z té rozbité desky, ne z té svářečky May. A odcházejí teda tyhle ty diody. Jo, proto to tam mají nahrazený těmahle diodama. A aby to nemuseli takhle složitě demontovat, tak oni to pájí z druhé strany. No jo. Ale to už prostě značí, že tam byl teda problém. A zřejmě tam v té svářečce, kterou jsem teďka zkusil dávat dohromady, bude podle mě napálený nějaký tranzistor. Tam už jako toho není moc, co by takhle vlastně rozsvítilo naplno žárovku. Jako naplný zkrat. A hřejou se ty rezistory. To jsou tyhle ty. A ty jsou v sérii. Takže to by mohlo být ono. To se nedá nic dělat, ta deska bude muset ven, jo.
To teda se mě nechce. Jo, takhle třeba vypadá ta třetí, to je dobrý humáč, tyjo. Takhle to opravili prostě. Opravili. S tě masakry, jo. No, hele, dám si úkol do Vánoc, do konce roku udělat jednu, která bude svařovat, no. Chtěl bych dát jednu do kupy, když mám tady tři. Pojďme zpátky a vraťme se na začátek včerejšího, nebo nakonec včerejšího dne. Včera jsem odcházel, no to už bylo vlastně předevčírem, včera byl svátek. Včera jsem odcházel s tím, že svářečka šla furt do zkratu, ale rozeběhli jsme teda spínaný zdroj, ten je v pohodě. Hřejou se tyhle ty dva rezistory. No a teďka už jsem se dostal tak daleko, že jsem vyndal teda ten modul, to jsem možná ještě natáčel, takže zase se vracím zpátky, to nevadí. A zjistil jsem teda, že modul, ty tranzistory se zdají být dobrý, diody jsou dobrý. Takže jsem samozřejmě přemýšlel, v čem by mohl být problém. Vyměnil jsem ještě teda to relátku jedno. A vlastně se to chová tak, jo, teď mě poslouchejte, vnímejte mě. Chová se to tak, že já to zapnu svářečku, hlavním vypínačem, a už v té době se začínají pomalu hřát ty rezistory. Jak to doplo na max? Doplo vlastně relé další dvě fáze, protože se to rozbíhá na jednu fázi, to jsem zjistil až teď, a pak to šlo natvrdo do zkratu. Dobře, tak jsem zapl svůj jednoduchý mozeček. No a říkal jsem si do prdele, tak musí být něco špatného na desce, tak jsem hledal ještě desku. No ale tam jsem jakoby neshledal nic, co by to mohlo dělat, kromě nějakého, že jo, varistoru, který by částečně třeba propouštěl, ten by to mohl dělat, nebo kondenzátory, anebo pak už nějaký, nevím, co by to mohlo, jako nic, už pomalu, jo. Takovýhle tvrdý zkrat. No a pak si říkám, tyjo, co kdyby to dělal ten usměvač, kdyby tam byla rupla nějaká dioda, no ona taky je, že jo. Teď jsem to prostě tam dal nový usměrňovač a ono to začalo chodit. Takže, hoši, někdy to bejvá jako jednoduchá závada, ale tím, že mám to myšlení už posunutý úplně jinám, tak se člověk prostě nezastaví u těch základních věcí, jo? Takže prostě začít vždycky u toho nejzákladnějšího. Já jsem sice ten usměrňovač měřil, ale zkusím teda přijít na to, zkusím se podívat, já už ho ani neumím zase nakreslit, ten 6,5, vole. Protože už to jsem zase neviděl, nevím, 15 let. Kdysi na začátku jsem si tohle všechno kreslil a bylo to lepší, no, jenže teď už člověk prostě jak toho má moc a už se mu ani nechce. A zkusím teda zjistit, která dioda nebo který diody jsou ruplý v tom usměrňovači, pro zajímavost jenom. Takže takhle to vypadá. Jo, jde tam vlastně jedna, dva, tři fáze. A tady se to usměrňuje přes diody a vrací se to zpátky. Takže tady je plus, tady je minus. Jo. Takže pomocí tohohle schémátku se dopídíme toho, jaký je vnitřní zapojení. Je to teda úplně jednoduché. No a zkusíme si, jestli tam teda najdu nějaký problémeček. A teďka půjdu. Když teda budu měřit od minusu, na minus dám plusovou sondu, tak budu měřit 1, 2, 3, tady bych měl naměřit 3 diody, že jo, říkám to správně, jedna dioda, aha. A tak teda v tom případě nevím, jak se měřilo, jo, ten můstek. Možná jsem neměřil tenhle a možná jsem měřil na druhé svářečce, jo, takže tady je šluclá dioda, tím pádem. A je to vlastně 1, 2, 3. Jedna z těchto diod je prostě zkratlá. Jo. No, takže pokud jsme se dostali takhle daleko, tak uděláme další věc. Zapneme frekvenční čističku z Lidlu. A s trochu štěstí, ty vidíte to? On to tam krásně vychází. Máme tam tyhle ty dva moduly a vyčistíme. No, takže vypadá to nějak takhle, ještě jsem to tady svým přejel hadříkem, tady ne, protože on tam je takový, tady je to možná trošku vidět. Tak když se to ještě dočistí, tak je to pak úplně jak tato. Ale dám tam tuto
A ty diody, pokud jsou dobrý, si myslím, že jo, tyhle ty přehodím sem. Protože nevím, co to je RH-R15, 120, 151-20. Jestli to budou 15 A nebo co to je zač, podívám se ještě schválně. A jinak se podívejte, tady jsou ještě originál Toshiby z Japonska. To je japonská Toshiba, hoši, to jsou ještě tranzistory, to jsou 20 let starý trandy. Že pokud jsem to našel správně, tak je to 15 A hyperfast, superfast dioda. Který určitě 15 A nemám, já mám tyhle ty mám, co se dávají do těch našich spínaných zdrojů. Murky tady mám nějaký, ty by se teoreticky možná, ale nevím, jaký jsou prout. Hele, udělám to tak, prostě seberu tyhle a dám je sem, jo. Jako na tohle něco zapájet, hoši, to není žádná prdel, to má odvod tepla jako hovado. Jo, takže jenom dostat ty pitomý diody z toho. A pak je dostat zpátky. Topovka. Nebudu ani říkat, jak jsem to dělal. Já myslím, že by to mělo být v kupě. Jako v kupě, jakože je to připravený na test, no. Zapálil jsem teda ten modul. Tady to místo jsem teda propojil, nevím, tohle to opravdu nevím, proč to tam bylo. Spínaný zdroj je opravený. Tamhle tu maličkou destičku nechávám bejt, jak jsem z začátku říkal, že ji měním, nechám ji tam. No, a co ještě? Usměrňovač je vyměněn. A myslím, že to si můžeme zkusit, no. To je dálkový ovládání tohle. Tady je Arc Force a Hot Start. Změříme napětí. Nevím, kolik měli na prázdno, no. Máme pavouka. Maximálně to odkřápneme, no. Je teda hrozný, že to je vlastně rok 2000, když se to začalo vyrábět, ty svářečky. Takže to byly, když já jsem přišel do zaměstnání, tak to byly prakticky jako svářečky té doby, no. Tak co, bouchne to, nebo to nebouchne? Nebo to nepůjde vůbec? Asi to vaří. Jede to! Jede. Ještě to vyzkoušíme na elektrodě. Ale vypadá to, že ta svářečka je opravená. Hrozně klidný oblouk, je to jako dobře to vaří, perfektně. Tam se hrabe nějaký transpocket, tyjo.
Paráda. No, takže co? Co si o tom myslíte? Dvoustovka, třífázová. Nakonec z ní bude pěkná svářečka zas. To je všechno. Pokud jste mě věřili, tak dejte palec nahoru. A zas u nějakého videa. Čus. Hodně lidí se mě ptá na bazarovky, takže momentálně nemám nic a mám tady jenom tuhle tu 255 Kukita. Teprve se do ní budu pouštět, takže v době vydání videa buď to bude hotová, nebo ještě nebude hotová, to já nevím. Ale to je jenom údržba. Jo, je to používaná svářečka. Bude tam hořák ode mě. Novej, ne tenhle vodou chlazený, ale tenhle. 240 úplně prostě zánovní, akorát kabel je postarší, ale všechno je tam nový. Má to 40 kladku, pořádný posu, pořádný motor. A prostě byla to firemní svářečka, oni koupili novou. Takže tato je teďka k dispozici, je to Kitriber 255, 100% zatížení. Má 210 ampér, jo, což je už silnější mašina než prostě takový ty 190 a tak. A má to přibližku, má to přibližovací rychlosti. Tyhle ty nastavování prakticky jako stejné jako OMI 206, předfuky, dofuky. A vaří to pěkně, jo, nemá to žádnou závadu. Nebude to mít žádnou závadu, teď ventilátor tam jeden špatný, ten vyměním. Asi to ani nebudu točit tohle, jo, vyfoukám to, však to znáte, no. A chybí tenhle ten boční plech. Ten nevím, jestli se mě to povede nějak vyřešit, asi nepovede. Spíš bych to nechal pak na novým majiteli. Cena, myslím si, že kolem 13. Což si myslím, jako, že je dobrá cena za 255. A má to dva přepínače, jeden hrubej, druhý jemnej. Jo, takže to má to dost možností nastavení, má to lepší trafo. Dvě tlumivky. A deska je opravovaná už. Tam potenciometr, tu jsem měl vytaženou a byl špatný poťák. Ta už je opravená. Takže kdybyste měl zájem, tak je tady.